Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Assassin's Creed 4 Black Flag. Odposledně se toho docela dozměnilo, co se naposledy natáčel, protože když se podíváme na mapu, tak máme celou mapu odkrytou. Vidíte, že máme všechny pevnosti dobité. Dále, co se týče, já jsem ještě trošičku mít do sluchátek. Co se týče pokladů, tak mám všechny, kromě dvou. Prý tenhle se nemůžu udělat, že to je až v nějaká finální lokace, takže o to nic. Jinak všechny mám hotový. To je tohleto. Dále, já jsem si to všechno nechával na video, já jsem to říkal i na livestreamech, to je poslední dva dny. Výroba. Máme tady pouzdro na pistoli 3, to si taky vyrobíme. Takže máme tohleto. Dále, vak na náboje pistole 2, taky vyrobíme. Vach na dýmovnice, jedna, takže můžeme mít víc. Potřebujeme králičí kůže, OK. Šipky zuřivosti 2, taky super. A to je asi, ještě si můžeme udělat vzlet lovce. Achievement. Co to je za achievement, sválně. Ne obchod, úspěchy, to jsme to ani nevím. Nějaká možná vím, jak to vypadá, ale jenom to najít. A tedy, čkej. Tak sakra, kde to je? Tohle. Gravel Hunter Outfit, ok. Vypadá všechny pomalu stejně, teda musím uznat. Tak, to máme tohleto. A teď se přiblíkneme samozřejmě, ok. No, taky pěkný oblek. Tak, teď už můžeme mít samozřejmě čtyři náboje na jedno, nebo čtyři pistole na jedno, dále. Co chci ještě ukázat? Koupit. Vylepšení kavky. Pancíř trupu, určitě koupit. Tak, máme koupeno. Máme ho maximálně vylepšený hlavně, což je super. Dále si chci vylepšit určitě boční děla. Další stojí 500 železa, ok. Dále, co bych chtěl. Aha, na to nemám dostatek železa, ok. Chci si ještě něco vylepšit. Tohle co se taky vylepšíme, když už jsme tady. Skladiště ohnivých sudů taky. Pancíř veslice. Budu ještě něco potřebovat dřevo? Železo, železo. Tady budu potřebovat, ale tak já si vylepším tu sílu klounu, to taky. Já to tak nějak už začínám využívat. Nemám už dostatečně toho, koupím si ještě tohle. Chci si co možná fakt nejvíc vylepšit, abych mohl... to si taky koupím. Ať můžu jít na ty legendární lodě potom. Takže, maximálně vylepšený taky. Taky, minometný granát, tady budu muset ještě toho trošičku si nabrat. Síla otočného děla, to zatím nějak nepotřebuju, tam využívám málo. Tak, to je tohleto. Tak, máme vylepšenou kavku. Co se týče munice, určitě asi budeme muset dokoupit, pochopitelně. Dobrý. Tak, máme všechno. Co se týče vzhledu kavky, tak tady asi si nic kupovat nebudu, si myslím. Asi ne. Dobrý, tak to bude stačit. Tak, já myslím, že můžeme být asi spokojený s tím, co jsme si tady nakoupili a co jsme tady všechno udělali. Okej. Tak našel těžší o to z hezčí, koukám. Okay. Dále co budu potřebovat? Já si vlezu ještě sem a vezmu si jiný oblek. Vezmu si ten náš standardní, protože mě se líbí ten standardní, co máme. No. Tak, ještě se koukneme tady. Vzhledy. Roba Edwarda Kenway, to chci. Jsou taky pěkný tyhle sty. Já třeba zkusím se nějaký jiný i. To je pěkný tenhle ten se mi taky líbí.
Tenhle se mi absolutně nelíbí. Třeba si nějaké koupíme. Karmín, ten se mi líbí, ten karmínový plášť taky, privatýra. Vzhled obchodníka. Politika. Já si zkusím, aha, počkej. Teď mám peníze. Jo, to je ten majský oděv, jako jo, ale mně se moc nelíbí teda, já ho asi, jako, budu ho chtít si to, nějak jakoby získat, ale používat to pravděpodobně nebudu. Dále, co bych chtěl, dneska máme takový shrnutí všeho, co jsem udělal naposledy od livestreamu. Tak, teď jenom ještě najít tu, tu část. Ještě Kingston vůbec nemám ještě hotovej, ten, to musel sneme potom, potřebuji sem. Vidíte, měli jsme 130 tisíc reálů a nemáme už pomalu nic. No, kolik máme? 33 tisíc. Jsme s ním pěkně zahybali. Ještě se teda skočím sem. A teď mi to úplně připomněl, já jsem na špatném ostrově, to nevadí. Já zjistil jsem tady, tak rovnou něco uděláme. Sady mečů máme nějaký lepší? Nebo asi máme už ten nejlepší, si myslím, že jo. Důstojnické rapíry, hezčí nejsou. Sada pistolí. Ty máme tyhle ty, no. Co se týče munice, takže tady máme celý, dokoupíme šipky z uřivosti. I jednu uspávací šipku a dýmovnice, můžeme jich mít 10, super. No, když jich bylo 5, tak toho moc nebylo, no. A my jsme si to nemohli koupit, protože jsme byli špatně, že jo. Tak, vzad politika, koupíme. Prodat náklad. Máme něco, co bychom mohli prodat? Prodáme cukr, určitě nepotřebujeme ho. Látku si nechám. To asi všechno, počkej. Rum. Prodáme rum. 16 tisíc, OK. Prodat zboží, zlovu. Máme něco, co bychom mohli prodat? Třeba máme hodně, 4, 2, asi ne. Dobrý. Tak jak to vypadá? Wow, hej, tak to vypadá hodně krutě, tak to si chvilku nechám. To je moc pěkný bublek, ten si nechám chviličku. Jsme tady, a já bych si možná ještě vylepšil pro jistotu naší tu říkám jako, že si to chvilku necháme tím jako, že doběhnu tam kam chci a zase se přivlíknu, no, to je asi tak všechno, co bych chtěl. Sem potřebuju. Tato kusy vylepšit. Tak. Jen tak, aby to jako vypadalo, když už mám něco novýho, že jo, tak zase. Ty, ale já se bojím, že to stalo asi 70 tisíc, to vylepší, že no, to pravděpodobně asi mít nebudeme. Dále, co bych potom ještě chtěl, jsou majské kameny dát nějaké do toho, do těch dveří, který jsem nazbíral. Myslím, že máme i jeden klíč další, ne, pokud se... nám ještě chybí. Ještě nám chybí dva klíče, ok. To je dobrý. To už toho moc není. A co se týče tohoto vylepšení. Hele, mám na to 40 tisíc, přesně, bezva. Tak, máme dům pro hosty. FT, FI, co to je co? HDD. FT, to je asi někde dole, že jo, nebo to jenom nevědím. Gratulujeme, váš ukryt byl plně vylepšen, ok, fully upgrade your hideout. Bezva. Zakupte všechno vylepšení v ukrytu, to máme taky, no. Tak máme nějaký další výzvy za sebou, což je bezva. Tak, teď se teda vrátím a... No, teď ještě zjistit, jak se jmenuje ten ostrov, kde my si můžeme, kam my dáváme takové ty věci. Včera mi to někdo psal na live streamu. Samozřejmě já si to jméno určitě budu pamatovat, že jo. Mysteriosa to určitě nebyla. Tohle co? Tulum. Já myslím, že to bylo v Tulumu. Tak. Dobrý, jsme tady.
To je tak poslední věc, co mi napadá, co bych chtěl asi udělat teď. Takže to máme tohle. Teď jenom zjistit ještě tu cestu dovnitř, aby to taky super. Tady myslím, že ne, někudy. Po schodech dolů. Je, no, no tak, a jo, jsou to, je to po schodech dolů, budeme se tak tvářit. Tak, 12 ze 16, takže už jenom 4, to už je dobrý. Tak, a teď už se konečně vrneme na misi, to už je tak poslední věc, co mě napadá, co bych chtěl udělat. A my musíme, no, to bude taky pěkně daleko, ty. Na moční konvoj, že bychom ho taky cestou vzali. Asi jo, no tak ono to asi blíž nebude. Kudy, tak půjdeme sem. Počkej. Sem. Já bych ten námořní konvoj docela chtěl, tyjo, tak počkej. Když jsme takhle vylepšený, já myslím, že bychom ho mohli dát úplně s přehledem, ne? Pokud tam teda samozřejmě bude. Samozřejmě to je to úplně na druhé straně, takže otoč to. Tvárte, kolik máme? 13 000 reálů, ty. No to ti těch 90% všeho, co jsem našetřil, tyjo. Což taky není jako moc zázračný. Ale jako jsem hlavně plně vylepšený, skoro plně vylepšený. Nebo aspoň to, co jsem chtěl, tak máme vylepšeno, takhle to řeknu. Tak pokud tam bude ten konvoj, bude to jedině dobře, protože ty konvoje mají hodně železa většinou. Uvidíme. Tak zpívejte to, co chci, sakra, ne, taky. Ono asi tak nějak spíš budeme dneska dělat hlavně to, co, takový, když to řeknu, taky ty resty, co jsem chtěl, co, a ukázky, všechno, co jsem, co se změnilo od posledně, no. Ty proč jsi na té písnička, kterou chceš úplně na konci vždycky, ty jo? Nevypadá, že by tam někdo byl. Tam nikdo není. Tam je akorát tam letalo těle, jinak nic. Tak my to se nemáme cestou, no. Počkej, vydrž. No my to máme tak nějak cestou, no. Takže poplujeme rovnou sem. Ano, podíváme se na místo, ano, je tam to, je tam fragment, ale to se nechám až mimo natáčení. No konečně, tyjo. To se mi fakt líbí, tohle ta písnička. Ale je tady. Tak, si to vyzkoušíme. Tam zase mít do sluchátek, já jsem si dodal víc do sluchátek jenom kvůli tomu, dělej, pluj. Rychle. Tak. Co, ubíráme dost? Já doufám, že a jo, co jo, ty jo. To je, ubíráme jako šílený, teda musím uznat. Je to znát, no, ty jo. Tak. Hotovo, dobrý. Tak, zabereme si ji. Vám, že nám dneska zbyde čas, tyjo, aspoň tyjo, na tu jednu misi, na tu destu, kterou máme rozdělenou. Au, že ona je relativně kousíček, tak počkej, trošku přidej. Tak, a teď se nalodíme. Jdeme, pánové, hele, použít. Použij to. Bam! Ale důstojníky zabijeme ještě. Co se nám to povede? Tak ne, dobře, nevadí. Po kom střílíš? Nice. Co jsou ty důstojníky hlavně? Ty jo, mám, aha, já mám 30 nábojů, toho jsem se nevšiml, ty hele. Dělej, zabij ho, hezky, ty jo, to je super. Wild West Indies. What the hell? Zase nějaký achievement. Tyhle, dneska to je achievement hunter úplně jak šílený. Hotovo.
Tak, jak jsme na tom? Co jsme získali? 5000 reálů, ok. Tak si dáme to na naší flotily. Super. Aspoň něco. A jdeme na misi, na tu flotilu. Tak, okrademe ji o rum a cukr a můžeme na tuto misi konečně. Už ani nevím, co máme dělat, aby si přiznala tam nějaká loď. Možná se nějaká naše zpřátelená, si myslím. Tak, jak ještě blízko budeme muset? Gambit černého Barta. Captain Kenway, should we use your ship for this next scheme or mine? I'd first hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Roberts. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. You may remember. We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, aren't I? On mi poručil, jsem kapitán Kenway, chceš facku, hele, mladej? Jsi vedle mě, abych tě nevoholil to, co tam máš na té tváři, hele. No, samozřejmě, to se tak pěkně, wow. To se tak pěkně pluje. A jak je možné, že tady mezi těma kamenama může být kolejdle vítr. If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. Mhm, určitě se mi to povede. Tak, jdeme si pro vlajku, protože tu jsme něco podobného jednou dělali. Tak, já se takhle obepluju, tak takhle nahoru. To se mi asi nepovede, tohleto. Rychle nahoru, dělej, Edvarde, rychle. Co to je za řeč, tyhle, to ani neznám. Oj. Počítá se, jako nepouští se do žádného souboje. I to, že jako ho... Uspím. Uvidíme. Zjistíme. Ne, to jsem nechtěl. No a je to zkažený nějaký. Rošťák jeden. To je jedno. Ke mě tam někdo radí dole streamu, ať spamuju Ečko, že se mi povede aspoň všechno vykrývat, nebo většinu vykrývat, což je super. Což je pravda taky, no. Hej, ale... Dobrý, konečně. A umři. Nice, tyjo. Daří se zatím? Ok, tak tolik k tomu, že se mi to povede zabít všechny bez toho. Bez... toho, aniž by mě věděli. Tak jo. Tebe taky zabiju. Sorry, chlape.
A kdybych si vylezl sem rovno, kdybych si vylezl už sem předtím, tak by to bylo něco jiného. Tak dej mi vlajku. Je španělská, že jo asi. Dostaneme se ke kormidlu zpátky na naší loď. Ale kde mám loď? To je krásný výlet, kde mám loď? Tam. To je tak nenápadný, my to tak... Hal, co se stane? Jasně, já jsem čekal, že se tomu vyhne schválně. Dobrý, takže. Rychle na loď. My se toho ani nevšimnou, že tady jako my jsme bojovali na týhle lodi. Ne. Ok, nevadí. Jinak koho to zajímá, tak jsme v 68% hry. Protože se mě na to i pár lidí ptalo. Now, eh, Pasivel. What's he whinging about? He's not whinging. He's ecstatic. Okay. Najděte Noso Senor. Jak se to čte? Nevím. Wow. On tak nenápadný, ty jo. Kápu, už mluví potichu, když stejně to neuslyší ty lodě, ta loď, která je přede mnou. Wow. La. To je pěkně velká loď. Up ahead! They're unloading something from that ship! Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest, and if it contains the prize... We'll tell this lot where a ship right to play. They'll not come near then. To je podle mě nějaká ta legendární loď, že jo, to je ta veliká, asi. Tak nenápadný. Ale takhle. Takhle dovnitř, dělej. Tak, no to nejsem. A on tady asi nějak už celkem jedno, že jo, protože stejně už jakoby máme už. Ten voltelný, no vlastně ne, ten voltelný úkol asi zmizel, že jo, jakoby. Ale něco uděláme. Máme vylepšený ty štěpky zutřivosti. Tak. Takhle hezky. A tohle velkého taky bude dobrý. Tak ryš. Tak hezky proti sebe běžte, tak. A tak nenápadně, tak jako. Že to jde, tak jen takhle proběhnu. Taky jsem nevěděl, mi tam taky něco mi někdo říkal na livestreamu. Že když použijete tu šipku a ona jakoby vyprchá ten, ta její účinnost, tak toho pána zabije. Jsem fakt nevěděl, což je bezva. Co já tady nejsem, tak. Tak, hezky. Tak, ať se hezky dva, ať to je není jako cigánská férovka. To ještě máme jenom 8, taky moc není, to je. Hezky proti sobě běžte, tak. O, tak nenápadně, hele, je ten rošťák tamhle, hele. To bude vždycky střílet po nich. A já tady nejsem. Schovej se. Zastřelí ho? Fail. Děkuji. Připlul si pro mě? To víš, že jo. Kluci, rychle. Loď. Taxi. Wow, tyjo, ta pluje jak raketa, tyjo. Wow, tak to bylo hodně dobrý, teda teď, jak jsem tam stylově na to vlezl, viděl jsem to, tyjo, protože sám se mě někde překvapuju. Počkej, slez, děkuji. Tak a rychle. Dobrý den, tak pokračujeme v krasový jízdě. A rychle za ním. Sleeping soundly in the bottom of the sea.
How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. Ne, vůl. On to toho, on ho, on ho zabil. Ano. Já nic nevidím. Vybral tak, jak jsem chtěl. Zkusíme se otočit. Jaj. Tak jo. Ještě všechno vychází podle plánu, ty jo. Hezky super, když všechno vychází podle plánu, ty to je úplně. Člověk má potom hned lepší náladu. Tak jestli prosím tě bys si mohl, tak. Look on that, Captain. Men who ran the same gauntlet and lost their way. They made of sterner stuff, Annie. How often have those been a sailor's last words, I wonder? Už jo, ona to taky vůbec plula. To je podle mě legendární loď, ale ty jo. A za kterou se pluje, za kterou plujeme. Moc tam to neubralo, máme velký ty, máme velký velký pancíř, takže v pohodě. Jako vůbec nevadí, že to tady, že tady to musím obeplouvat všechno. Our treasure must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I play it. I can bring the jackdaw close up, but those lookouts will be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. Hej, mně připadá, jako kdybychom tu misi už ale dělali, tyjo, nebo hodně, to je úplně skoro to samé, co jsme už jednou dělali, pokud si pamatujete. Můžu ve, asi nemůžu ve vodě, co? No, to nepůjde. To by bylo hodně blbý. Ajaj. Dobrý. Tak choď sem hlavně. Dobrý. Kde on je tam, sakra? Nic nevyleze, co? Tak nenápadný. Ale tamhle. Rychle se schovej. Dělej, Edvarde, dobrý. Pomůže tohle, nebo ho musím fakt jako zabít? To asi fakt budu muset zabít, si myslím. Mně nejradši jako se dostal k tomu zvonu, hele pánové. Tak, hele, ještě takhle. Bam. Necháš to být, nech to být. Hrošťa. Dobrý. Nabíjo. Proč nejde po mně, proč jde jenom po mně? A tak jde někam, no. Tak, umři, super. Tak, zazvoníme jak zvoníku matky boží, ty jo. Super. Ale pane, hol tě budu muset zabít, no. Nejde to, abych tě jenom uspal. Papa. Hezký sny přeji. Ajaj. Co pak, chtěl bych si zazvonit? To se ti asi moc nepovede. Tohle není španělština, tohle to je nějaký divný jazyk. Dobrý. Seš. Můžu za ním, jakoby takhle bez ani by si mě všimli. Dobrý. Dobrý den. Aby ty kapitána přes houpnutí na laně.
Nice, hezky! Pro! Projekt pasaký! We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! OK, tolik k tomu, no. K... Že po nás našli, hele. Takhle. Je to naše loď, je to naše loď. Ha, pohodě zatím, já myslím, že on to přijde, ale jako... Dělej, rychle, otoč to. Ty, ono se blbě pluje docela, nebo blbě se otáčí docela, ale... BAM! To je dobrý. Nice. Takhle. Nice. Wow. Ojoj, to ani moc dobré toto, ale máme pomocníka tam vzadu. Tak pluj, ale Kafko, dělej. Ale tam bude skoro dělej. Už se taky připravou rošťáci, hele. Tyjo, to ubralo jim hodně, vidíte to, ty pomalce život, jo. Ale nabouráme, máme vylepšený kloud, nebo jak se to jmenuje. Wow, dobrý, tyjo, hele, že takhle. Ale máme ještě ty, máme přece ty. Hezky, můžeme si i takhle vzadu, jo. Wow, hezky, taky dobrý ty, jo. To jsou podle mě ty přídavný děle, že jo. Vůbec těch lidí tady není moc. Dělej, tu po týhle střel, otoč se. Tak. Je to vůbec naše Kafka, ty jo? Se nějak nezdá, že by to byla naše Kafka teda. Ty jo, to je salva úplně, ty jo. Dobrý. A doděláme ty takhle hezky. Nice. Ty jo, myslím, že se to vyplatilo, takhle to vylepšení úplně. Ale ty taky, prosím tě, tady se zkoušej. Tak. Otoč se. To je podle mě ta, tohle je podle mě, jak se to jmenuje, ta válečná loď, tohle, to my nemáme, no. My nemáme vzadu tyhle ty. Ha, jak to zkoušela, ne úplně. My se otáčíme strašně pomalu, takhle se moje Kafka neotáčí, nebo nevím, no. Jo, je taky to vlajková loď, chápu. A hlavně půjde strašně pomalu. Můžeme jako trošku přidat, protože jako... Plujeme... Ty jo, pár hodin později, já to úplně jako bych to mohl ty jo... zrychlit. Timelapsem. Tadadá, no pospícháme jako... Ne. Asi vám to pravděpodobně hodinu timelapsu, protože to bude strašně dlouho trvat. Tak jsme tady, OK. A je to. Catch the wind. Here's my prize. Ah, the Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woods Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose. You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is. To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our gain? Whatever improves my lot in life. How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. All right, Captain Kenway. You've earned a look.
OK, super. A tak máme aspoň 90% synchronizace. Ta zemesa byla dobrá, to se mi líbilo, fakt. To dnešní díl se byl trošku delší, si myslím. OK, tak máme hotovo. Což je bezva. Kam musíme teď? Se jen tak podívám, abych věděl se. Pražení a chaos. OK, ale to si necháme až na příště. Můžeme se počít, tak se podíváme takhle na Edvarda. Já myslím, že teda pro dnešek bychom se spolu mohli rozloučit. Já vám velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář. A já se na vás budu těšit buď zde u Assassin's Creed 4 Black Flag, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe. A ahoj.